1. Teď. Minecraftový den vám přeju a vítám vás u tohohle dalšího tutoriálu na kanálu Návody a triky do Minecraftu. Jsem tady zase znovu jednou Kaše 10. Ahoj! Jej. A dneska bude stavět on, minule jsem stavěl, a dneska bude stavět on. A co budeme stavit? Dnes budeme stavět trampolínu! Jej. Tak nám jí předmet. Ano, Jej. tady vidíte nový spawn. Ano, trošku jsme si, jak jsme říkali v minulém díle, trošku jsme si pohráli s designem a udělali jsme takovej. No, každopádně to ještě bude určitě změněný, tady bych ještě něco přidal. Dobře. No, je to taková nebezpečná reportáž s podsapkou. Takhle to nakonec bude vypadat. To Nějak je takhle. provizorní, jo. My jsme ještě přemýšleli, že bychom tam dali iron a okolo jakože modrý koberec, aby to fakt vypadalo jako ta trampolina. Ano. Ale pak jsme to udělali přesně takhle jednoduše a takhle to prostě funguje. Ano, ale pozor, pokud půjdete odsud, tak vám to nepůjde. Protože musíte jít takhle odsud, abyste šlápli vlastně i na pressure plate, i tady na ten slime block. Pink. A pak takhle prostě skáčete. Ukaž, jak se skáče. Kdo neskáče, není čep, hop, hop, hop. Kdo neskáče, není čep, hop, hop, hop. Kdo neskáče, není čep, hop, hop, hop. Je. OK. A jdeme na to, jak se to staví. Takže si tady vlastně připravíte platformu 3x3 a ještě na tu stranu dáte takhle bloky, ale rohy necháte jako u 3x3. Já jsem si tady jenom označil takhle prostředek. Pak na ten prostředek dáte sticky piston a vedle něj dáte tady redstone. Samozřejmě nemusíte to nějak designovat, ale jestli chcete, tak já si to tady také trochu vyjde. A ti pomůžu. Jo. Díky. A ano. Prostě si postavíte ještě jedno jakoby nad to. Ano. Asi tak bych to nazval. A teď, Tamhle máme ještě, myslím, že nám funguje ten particle fan, takže... ano, tady na to také dáte slime block. A zastavíte to kolem stonem. Nebo prostě nějakým blokem. No, jasně, ale... Shit, Jo, koukáme se spíš pěkně to. umím hapat. Já jsem dám nějaký teda výrazný blok, abyste věděli, kde... To tam nedávej. Nebo Ne, tam musí být obsidian. tam musí být buď to obsidián, nebo něco, co prostě slime block nevezme. Nejlepší je obsidian. Ano. A teď takhle na ten redstone vlastně dáte, vidíš, tady je prostě špatný blok, ty jsi ten obsidian dal. Musíte ho dát takhle kolem dokola. Jej. A pak takhle vlastně se podíváte, tak tady je redstone, nad tím je blok a vlastně jako ten obsidian a na to dáte ten pressure plate. A pak vám to hezky funguje. Asi tak bych nazval. Jej. A je to úplně super. Ale ve dvou už je to horší, protože Ve dvou byste museli jakoby postavit jakoby Dvojitou. nebo prostě stáhnout single player command, skopírovat to přes World Edit a vložit to vedle. ano. Tak a taky byste to mohli takhle, to je jenom navíc, to jsme ještě ani neskoušeli, ale myslím si, že by to mohlo jít. Že vlastně takhle sem dáte sticky piston, sem dáte redstone, zase to obestavíte, Jo, to by mohlo jít jakoby. no, pak sem dáte na to další obsidian a pressure plate a sem dáte ten slime block. Tady, au. Jo, a samozřejmě jsem tam zapomněl dát obsidian. Častá moje chyba. Asi tak.
A musím uznat, že to je super. Jej. Hodně jsme se tady s tím zabavili, když byla nuda. Co? Stoupni si na druhou stranu. Ačkej chvilku. Ne na ten, jakoby pressure plate, co je vedle mě. Jasně, já vím. A takhle to můžete rozšířit. Vlastně sem ani mezi to nemusíte dávat ten pressure plate, ale tak jestli chcete. A takhle můžete skákat s kamarádem. Uí. To je úplně super. Si rozloučíme. Jej. Ano. Děkujeme za zhlídnutí. Minecraftový den vám přeju a čau. Ahoj!